takhle si hrané, tohle se prostě hrozí, že ne. Tady to může, to se bylo vidět, ale tady už si... I was good on my own, that's the way it was. That's the way it was, you was good on the love for a faded fuck. I'm so faded in love, shit what the fuck you complaining for. Feeling jaded up, it's a trip off that. Přece jenom. Náročný zápřah dvou pětic, které Petr Novotný točí a přece jenom se bude vylučovat. Tedy pokud mladá Boleslav teď nevyužije výhodu 6-5. Dvě minuty blokování hole. Hájek takhle zablokoval Šepka. Pojďme hrát. Tady vidíme. Šepka na míčku. Hájek tam přijde ze strany. Snaží se hrát míček a nehraje ho. Míčku se ani nedotkl. Tomašík, Suchánek, Natov, Šebek a Kárny. A Jizí Kárny! Těhle dvojici mluvili, tady to uvidíme, přenesení hry. Natov nahazuje krát ve velmi důležitý moment, posouvá mladou Boleslav do vedení. Tady to můžeme vidět, jak to bylo rychle sehrané. Tohle se prostě hrozně těžko brání. V dráze té přihrávky, aby byl schopen to, tomu zabránit. Tady to vidíme. Prudká, přesná přihrávka. Záleží na rozhodčí. Jak to oni viděli, rozhodčí můžou zkoumat situaci u videa v superfinále, ale jenom při posouzení, zdali míček překročil či nepokročil brankovou čáru, no z tohohle momentu, no Kárny stojí v malém brankovišti. Schindler, ale nebyl nedovolený zákrok a Jakub Bína posílá míček do prázdné branky. Vítkovicím se to vůbec nelíbí. Rád se podívám na opakovaný záběr, protože mi také přišlo, že tam přišla sekera do hokejky a pak došlo ke ztrátě míčku. Ale přeci jenom máme to poměrně daleko, takže těžko říct. Uvidíme, co nám ukáže zpomalený záběr. A tohle mi přijde jako faul, Ondro. Tohle mi přijde prostě jako faul. A byť možná míček tam byl trefený, tak přeci jenom od Suchánka to bylo hodně do hokejky zahrané. Tady to můžeme vidět. To je faul Patrika. Z tohohle pohledu za mě jednoznačně faul. Tohle to je kruto přísné tedy. Tohle si Vítkovice nezaslouží. Z brankoviště, tak tohle to je podle mě ještě horší situace. Tohle rozhodčí jednoznačně měli posoudit jako faul Suchánka a vrátit míček Vítkovicím. Jeden gól dostali. A teď možná další, Milan Tomášík, 6-3. A znovu se Vítkovice rozčilují, konkrétně Adam Delon. Milan Tomášík přibližuje mladou Boleslav k titulu. Teď dá ze zadu, druhý gól, Ruta. Rozminky, rozminky, jdeme okay. Se kluci. Kde mluvíme? Sedm. Se, prosím. Jenom sedm. Jenom Milan. Tohle tohle nebyla ruka, tuhle ruku jsem neviděl. Teď Vítkovice reklamují hru rukou. Nechávám to zatím mluvit, tady to uvidíme lépe. Ne, hokejka. Tady to je v pořádku. Kontroluje pozici svých spoluhráčů, teď rekognoskuje balón. Tak z tohohle jsem to... Nebyl. No, a pozor! Byla to ruka. Tak přeci jenom měli Vítkovičí pravdu, až ten poslední záběr nám to ukázal. Teď to bylo vidět. Ze zadního pohledu to vypadalo jako zásah holí. Tak to je neskutečné. Teď jsme to neviděli ani my. A tady z tohohle záběru to moc nebylo vidět, ale tady už si to najdeme. Tady ruka. Už víme. Je to přesně na zápěstí. Tak tohle je pro Vítkovice tedy velmi kruté. Tady je krásně vidět ten záběr, jednoznačně ukázaný, že to byla ruka.